Čaute lidi. Čaute lidi. Dneska je středa. Mm-hmm. Už tady snídáme naši oblíbenou kašičku. Míša nám navařil dneska, že? Jo. Vařila Míšička kašičku. Jahlovou kaši s kupou ovoce. Mm-hmm. A ananas je výborný. Jo. Obe. A dneska má být teda opět nádherně. Zdrám. Má být jasno. Krásně, takže my dneska jsme se rozhodli, že půjdeme ještě na pláž někam. Trošku se ještě očvachtat a kolem asi 3-4 hodiny zajedeme do toho Hvaru, protože čtvrtek, pátek už hlásí škaredě a my ten Hvar chceme prostě stihnout za pěkného počasí, sluníčko, aby jsme prostě měli krásné výhledy, udělali nějaké fotky a aby jsme si trošku užili, sedli si někam v přístavu na zmrzku a tak, takže dneska toto, no a uvidíme, čtvrtek, pátek nevíme, no uvažujeme, že v pátek pojedeme už domů, protože ten výhled počasí už je špatný a hlavně prostě víkend už tady má být 19 stupňů, takže... To má být celé... Všude. No, všude. To byla s mamkou, no. Že to aj má v Česku, takže to už... My jsme uvažovali, že bychom se jako po cestě ještě třeba někde jako zastavili, ale to nemá jako smysl, není kde. Protože bude všude škaredě. A hlavně my nemáme jako teplé oblečení, že sebou. My vždycky, když si nabalíme teplé oblečení, tak ho nikdy nevyužijem. Vždycky bylo prostě krásně a když si ho nenabalíme, tak bychom ho využili, takže... Přesně. Takže musíme si ho vždycky nabalit. Přesně. A pak bude teplo. Ten osud bude vědět, že to mám s tebou. Jo. A bude teplo. Ale jako počasí bylo fajn, sice byly nějaké dny, kdy třeba bylo tak polojasno, ale to bylo v pohodě. Jako počasí takhle vyšlo doposud. Naštěstí bylo teplo. Jedině, kdy bylo škaredě, tak bylo vlastně v pondělí. V pondělí to byl hnus úplně. Jinak bylo prostě v pohodě počasíčko. No ale ten čtvrtek, pátek uvidíme, no. To asi pátek pojedem. A tak se jdem na jízda, vyrazíme. Neříkali jsme kam, asi ne. Pláž málo zarače, ještě asi otestujeme, možná ještě fouknu paddleboard, uvidíme. Jo, prosím. Uvidíme. A poslední dneska. Jo. Tak my jsme zaparkovali. Jo. Dole bylo úplně plné parkoviště, tak jsme museli zaparkovat trošku výše. Úplně narváno, no. Naštěstí jsme tady našli jedno místo. Jo. Jinak tady. Asi jako v sezónu. No, to vůbec. Tady se ne. Ale tak my jsme totiž taky, jako my tady sjedeme ve 12 hodin, že? Jo, tak jasné, no. My to máme takhle pomalé všechno. Jo. Rána a všechno, takže... Posnídáme v klidečku, no. To nikam sprychat, že? Jo. Tady teďka někdo jede? Asi kdyby jsme přijeli třeba v 9, nebo... No, tak to je brzo zase. Tak... No. Jako by to bylo v pohodě. Jo. Takže jdeme, podíváme se, jak to tam bude. Já si myslím, že ale lidi chodí i brzo, třeba od té 8 právě, kdy nejsou ještě tolik lidí. No. A hodně aut i minule, vlastně včera, jak jsme byli, tak jsem si všimla, že kolem té 12 se právě sbírali jo. A odcházeli. No, s dětskama hlavně, s dětskama, no. Takže si myslím, že to tak hodně lidí má, jakože jdou právě... Aha, počkej. Právě dříve. Jasné, no. Jsem na to celkem zvědavý, pláža Malo Zarače. Je to výborně hodnocené na Google. A i když jsem se díval do různých takových, na takové různé jako weby, kde byly the best of, prostě Hvar a tak dále, tak tady ta pláž tam byla, že dokonce jedni tam psali, že to byla nejhezčí pláž, na které byli na Hvaru. Za nás prozatím být Jagodna. Ta byla skvělá. Malinká, ale parádní. Zatím, víš? Tak. Trn? A jak se ti podařilo zarazit citrn? Protože zase, no vidíš trny. A jak to? Ty jsi na něco šlapal? Ne, protože jsem se chtěl otřít nohu od blata a tam byly trny a... Jo. A to... No? Closer than injustice, dead.
se přesunuli ze skal tady. Akorát jsme si tady chtěli lehnout a přišla tady rodina a udělali tady místo pro tři psy. Takže už se tady neflesem. Ale pohodně. Já právě teďka uvažuju, jestli zajdu pro paddleboard, ale strašně mi to láká, protože tady vzadu jsou takové krásné zatoky a kolem těch kamenů. Opatrně. Takže já jdu pro paddleboard. Asi a přijdem tady. Jdeš s taťkou? On říkal, že ne, tady budeš plhat. Víš. Jo, tak opatrně. Tak jedu, tak jedu sám, jo? Jo. Dobré. Tak co, potřebuji klíč? Jaru, se vydat za taťkou na paddleboardu. Taťka už se plaví k nám na paddleboardu. Jdeš taťkovi naproti? No, takže bavu. Tak plav. Tak za chvilku nebude, protože za chvilku tam nasednu a já tam jo. To se ti rozeplo. Tady se nějak... Okay, jo? Ještě dáš to? Asi jo. Ty seš longa. Radši mi to podej. Tak ti tam voda, tam ti takhle soura. To nevá, to je vodotěsné. Tak už jsme tady teďkom připlavali ke skalám. Kluci tady skáčou do vody. Taky tady připlavali na paddleboardu. Spouknout paddleboard. Včas jenom ještě zůstali u vody. Já jsem to už tady šel dát, protože tam nebylo moc místo, kde to dát. Byly tam samé útesy, takže se mi tam nechtělo s tím moc drbat se. Takže teď jsem to vyfoukl a jdu zpátky za nima, ještě si zaplavu poblbnem s Jondou a pojedem asi do toho hvaru. Jsou 3 hodiny. Já si myslím, že tak na tu půlpatou pátou budeme ve hvaru. No, uvidíme. Takže bychom měli stihnout i zapas slunce. Nádherné, ale tady. Tak, my už jsme vyčvachtaní. Jaj. No, šílené. Náhodou chodíte právě. Jo, jo, jo. Vrli, vrli, no.
No a my vyrážíme do Hvaru. Jo. Jdeme teda ještě na apartmán. Dáme si rychlou sprchu. Odsolíme se a pojedeme do Hvaru, no. Rozkoumat to. Na večerní Hvar vlastně, no. A možná, že ještě stihneme zápas slunce. Snad jo. Už jsme tady zase. Už jsme tady zase. Pokus číslo 2. Jenom parkovišti ve Hvaru. Já myslím, že dneska to vyjde. Dneska má být krásně až do večera. A dokonce hlásí, že i zítra by mělo být zhruba do 16 hodiny pěkně, tak možná, že i ten zítřek vyjde, uvidíme. Takže my se jdeme tady pokochat, dáme si zmrzku, dáme si s Jondou fish plate s chobotnicema, s rybama, uvidíme ještě. Takže jdeme. Mají plno klobouků různých. A tady mají ještě, no. A i na Mořnickou, podívej. Víš, já si koupil kšiltovku. Jo, ale taková, chtěl jsem spíše klobouk. No, právě, ale že jsme takové narazili na takovou jako úplně, že jsem takovou neviděla ještě. Sluší ti, no. Že jsem to nikdy neviděl. Sice na konci jako dovolené, no, ale. To potom budu používat. Do karavanu. Jo. Ale jako fakt je hezká, ještě jsem prostě takovou jako neviděla, no. Je taková. Dej mi si dopředu nebo dozadu? Teď si nech dozadu. Je taková jako fajná, no, je to takové něco na půl, kloboukovou kšiltovka. Já mám vždycky, když bude tma. Jako já to nenosím kvůli frajeřiny, že tam dozadu, ale já si chci opalit obličej, víš, že nechci jako ať mi. Ale mi se to víc i tak jako líbí. Jo, tak je to jak klobouk, dozadu, že vlastně. No, my jsme Joudové prostě, no. Jak na ní dopsal, my jsme Joudové. Však už jsme to říkali. A tady mám borec taky dozadu. Jasné. Když mám nejlepší na světě, když bude tma, tak se ten klobouk obrátím. No? A budou mu černý. A budeš splývat s okolím. Jo. Tak jsme tady. A jdeme hned na zmrzku. Hned? Teďka ne. Ne? Ještě ne? Děláme si tu nějaké fotky teďka. May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing. You're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference. Oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. Can tell that you're tough. Ordering a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong. To je nádhera. You're the first thing in the morning and the last. Baby, you're my future and you are my past. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Ordering a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong. Thank you.
nemohl dočkat, že? Fajná promenádka, že? A normálně tady občas tak cítím vždycky meduru, takový závan medory, tyjo. Té vůně takové, no. A nevím, jestli to náhodou v té medoře nemají levanduly jako tu vůni. Víš, ale nemyslím si. No. Super to tady mají, tyjo, na té promenádě, že? Průlisky. Fajné hřišťatka, no. Člověk si tady může sednout. Yeah, kochat se. Je to tu pěkné, ale musím říct, že na to, že už jako je konec sezony, dá se říct, tak je tady obrovský, hodně moc lidí. Takže mě by zajímalo, jak to vypadá přes sezonu. Musí být šílené úplně. Tak jo, sezona se říká, že tady je do konce září, že? Ale ta hlavní sezona je do konce srpna, že? Pak už prostě je lidní pomaličku a... Co? No. Je to nějaká vola? No. You will always keep my heart and soul strong. To vypadá dobře, že? To jo. Jo. Your diamond in the rough. Shining so bright. Yeah, that's you. Ordering a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know. No a teď bych nasedl tady na tu loď a jel někam dál. Třeba, no. Dívej, tady jsou vedle sebe, jedna, druhá, třetí, čtvrtá. Tak my už jsme si sedli. Jsme tady v jedné restauraci hned v přístavu. Na lodi, no. A dali jsme si teda ten fish plate, o kterém mluvíme už celou dobu. Já jsem úplně brutálně těším. Těšíš se? Náš keble hlavně. Jo. Ty si tak pozopeš asi rybu jenom, že? Já chci rybu. Jo. Okay, thank you. Takže dáme si fish plate, uvidíme, co tam všechno bude. Měla by tam být nějaká příloha, kalamáry. Co to je? No to je na rybu. Na rybu. A jako, jak se to jako nabírá? No a ti to ukážu pak. Takže fajné. Dneska by to šlo, že? Dneska je to v pohodě. Já jako máme fish plate. Tak už to tady máme. Jsem ani nečekal, že bude toho tolik. To je hrozná, ty příšery. Jo. Takže se jdem do toho pustit. Korek, jak se to jí? To potom ti ukáže, tam je masičko uvnitř, víš? A co to? To jsou kalamary. A to se jí jak? Prosím, jenom. Co? Já prosím jenom rybu. Však tu máš dvě ryby. Můžeš si vybrat. Ale aspoň, a ty kalamary to znáš? Ty to jíš? Dobré. No vypadá to fakt jako nádherně, no. Hej, to ještě mrklo, vidíš? No, to zase mi bude někdo psat, vy jste jo doma, jako. Takže jde do toho. Dobrou chuť. Tady toto, ani sám nevím, co to je. To je to, co dneska plavalo v tom moři. Jo. No však jo. Jsi celé tady to? Celé, no. Hej. No, ale ne s tou skořápkou, víš? No. Můžu si tady vzít tu rybu? No. Tak co, chutná vám? Chutná? Mm-hmm. Jo, super, tady super. Škeble. Já už mám skoro smězenou rybu. A i chutný, co jsem ochutnával, a i kalamár. Ta langusta, to je taková sranda, no, tam trošku masa. Langusta, jako to je tady to maso, to je jen maso. To jsem ještě neměl, toho jsem celkem bojí. To se jí jenom ten konec asi, že? Mm-hmm. Tak večerní hvar, krásně svítí lodě. Krásné, no. Točím zase já. Krása. Eu que estou falando, mas eu falei com ela.
krása. Tam je hra. Svítí ten chrát? Jo, natáčím. My jsme na něho nešli. Nešli, no. Ale ještě můžeme za něho zajít. My jsme to nějak nestihli. Klobouku sem. Bez klobouku bos, narazil si nos. Jo. Zima, že? Trošku. Trošku jo, no. Nevím, jestli se nevezmu už tu. A jak se to pak tačí zase dává zpátky? Raz, dva, tři. Ty si nevezmeš, protože máš velký, víš? Proč? Ty si lungo. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Jo, takže. Mačku. Jenom dva, tři. Ne, ale pomaličku, ne tak, nemůžu rychle, ale... Raz, dva, tři. Tady krásná loď. Tady jsou další krásné lodě. To je krásně osvětlené, že? Nejde moc na kameře vidět, nevím, jestli to bude vidět, ale ve videu, ale asi jo. Mám to šla být paní. Co? Že tam prošla zrovna paní, jsem natáčel loď. Za to čím mají zadek. Na to tačí tak šoutovka, či sluší. A měla hezkou kabelku ta paní. Co to bylo? Já jsem malou dostal infarkt. Dívej, to je tady party. Kluci mají fastku. Kabelečky. Já jsem si koupil takový přívěšek, nebo jako co to je, nebo korálky. Korálky takové. To jsou korálky. Nebo co to je prostě, na krk jsem si to koupil. Máš to hezké, no? Je to fajn, jsem si nemohl rozhodnout, co si mám koupit. Právě, no tak. Máš kytavku? Jo. Já mám strašně všechny kytavku, no. A rozhodl jsem se teda proto, no teda. Takže tak, no. Krásný tady je večer, když... Ukážu. Tady je ten. Krása, no. Večer. Tady je ten hrad. Tady je náměstíčko. Večer. Tady je tatínek. Tady je tatínek. Tady je maminka. Tady je náměstí. Václavské. Jo, Václavské. Spíše Hvarovské. Ty jo, ochladilo se, ale. Je tady, jo, ukážu. Tady je takový pes vzadu, tak. To je ten... Pomeranian. Tady na zemi. Nebo já se ještě rozhodnu, počkej. Já se ještě rozhodnu, jo? Rozhodni. Já nevím, jakou zmrzku. Já se dám kemrku, ano. Tati, já se ještě rozhodnu, jako jo? A nechceš avokádovou, když máš avokáda takže, na klobouku? Takže co? Hello. Hello. Kinder Bueno. Jsme v posteli. Teda já nevím, proč jsem posledný vaší, když mám já tam. Jo, ta si vzpomněl, my jsme neukončili vlog. Jo. Kvůli mě. My jsme si... Vlog.
My jsme si dali ještě na terase melon. Byl dobrý? Jo, já mám úplně plné břicho, úplně brutálně, takže ryba, kalamáry, škeble, zmrzlina. Ještě k tomu ne. A teďka půlka melounu, tak jako nevím. To tak na poserinka. No to teda jo, už mi to bublá už úplně. Ještě špenát s bramborama k tomu. Jo, jo, jo. Ryba s tím kalamárům. Věcí. Tak jo, to je pro dnešek všechno. Dneska byl super den taky. No a zítra my uvidíme. My vlastně nevíme, co budeme zítra dělat. Nevíme. Jinak v Česku teďka prihlásí nějaké brutální povodně, že mají být, tak uvidíme. Víš co, to je ta dáň, jak jsme se navrhovali, že když jsme vyjížděli do Chorvatska, tak bylo konečně... Jo, hezky, jo, jo. Vždycky nám pršelo. No. Tak teďka nám to... No, tak uvidíme, no. Takže my vlastně vůbec nevíme, kdy pojedeme domů. No v pátek. Jestli v pátek nebo v sobotu. V pátek, protože na sobotu hlasí jako, že nějaké už úplně masakry, no. No. Nějaké povodně a... Takže uvidíme, no. To uvidíme, no. V pohodě, no. Jo. Tak jo, takže... Takže zase u dalšího vlogu. Jo. Tak čus. Čau. Čus. Čau. Čau.